Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou Q2TVX1 a nyní se pouštíme do čtvrtého cvičení. Zadání velice jednoduché, máte již asi přečteno. Přečti a opiš. Takže si společně přečteme slova, která potom budete samostatně opisovat. Ano? Tak jdeme na to čtení. Alex Werner Guido Maxim. Takže prosím, přerušte video, opište a vraťte se, řešení potom porovnáme. Tak šlo vám to hezky, děkuji, a teďka. Porovnání. Alex, postupně píšete. A l e x. Dobře. Werner. Dvojte v e r n r. Guido. K -v u i d o poslední. Maxim M a X měkké i M. Tak výborně. Opis ten už zvládáte úplně bravurně. Gratuluji.